Bylo to velké finále, veselější. V tuto chvíli tedy známe tři finalisty pro velké finále a první tři závodníky, kteří se budou muset zúčastnit toho malého finále o to 7. až 12. místo. Stejně tak při pohledu na startovní listinu druhé semifinálové skupiny můžeme říci, že Aleš Dreamer, který v této jízdě pojede s bílým povlakem na přilbě, zhruba z prostředka startovacího roštu, už má postup jistý. Taktéž by měl postoupit Hans Andersen a pouze Martina Smolinského, který je zatím v tuto chvíli na třetí příčce, by mohl ohrozit třeba Matěj Žagar či Matěj Ferián. Peter Karlsson už by neměl do tohoto souboje zasáhnout, protože zatím má na svém kontě nulový bodový zisk a jelikož Martin Smolinský má 6 bodů a maximum, které může jezdit v jedné jízdě získat, je 5 bodů, takže Peter Karlsson už je jasným účastníkem malého finále. Ladislav Živný čeká na všechny jezdce, zatím jsou na startovním roštu seřazeni pouze 4. Některý z nich samozřejmě nemusí nastoupit Aleš Dreamer a také tam Aleše Dreamer. Zatím v tuto chvíli nevidíme, ale Dreamer tam také nebude vůbec, protože jeho 10 bodů zajišťuje postup a jak jsme slyšeli z rozhovoru z Depa, ale Dreamer potřebuje hodně sbírat síly, kterých ztrácí moc na zdejší trati, takže v tuto chvíli Aleš Dreamer nebude startovat. Jezdci už jsou připraveni na pásce. Ladislav Živný je rovná na poslední chvíli. Pojedeme tedy pouze ve čtyřech. A kdo to zvítězí, zatím se nejlépe daří Matěji Žagarovi. Takže jak jsem říkal, Matěj Žagar, který zatím byl v této skupině čtvrtý, by se chtěl dostat samozřejmě co nejvíce dopředu, ale je tam velmi, velmi napínavý souboj. Celé zbývající čtyřky, která chce bojovat o ten postup a samozřejmě s Matějem Žagarem tam také bojuje Hans Andersen, ale ten není přímým Žagarovým soupeřem. Tím přímým Žagarovým soupeřem je Martin Smolinský, který jede v tuto chvíli s červeným povlakem na přilbě na druhé až třetí příčce, v tuto chvíli na třetí příčce. Takže tady je to přímý souboj o to třetí postupové místo a je tam velká, velká smůla Matěje Žagara. Zřejmě motocykl, že by zase došlo palivo. No, tam došlo ke kontaktu Smolinského se Žagarem. A pravděpodobně, co jsem postřehl, tak Smolinský se střelil, jak říkáme, zadní řetěz. Žagarova motocyklu, takže což je takovej trošičku kuriozita, ale i to se stává. Toto byl náhodný kontakt, samozřejmě nikdo se nesnaží svého soupeře takovýmto nečestným, promyšleným manévrem sestřelit, ale v ploché dráze bývají i tvrdší kontakty, na kterých se trošičku podepisuje i taktika, některé mohou být i mírně umyslné. Samozřejmě, ale tohleto taktika určitě nebyla, protože to byl dost nebezpečný manévr, co tam Smolinského postihlo a kdyby to dopadlo, kdyby to byla možná trošičku větší hrána, tak by to asi odnesl Smolinský, možná, že teďko to uvidíme, ale zatím na těchto záběrech to ještě nebylo, takže to bude někde zřejmě s největší pravděpodobností později. Je možné, že jsme sledovali jednoho z jezdců, kteří byli vepředějiš, takže v tuto chvíli nevidíme přímo, nebo neviděli jsme v detailu, co se tam stalo, ale zřejmě ten drobný kontakt Smolinského s Žagarem rozhodl o tom, že Martin Smolinský je právě tím třetím jezdcem, který postupuje a přidává se k Aleši Dreamerovi a Hansi Andersenovi. To jsou tedy tři závodníci z této druhé semifinálové skupiny.